Ahoj. Tak, já jsem si na popud kamaráda, kterého jsem teďka potkala a který mi právě říkal, že narazil na ty moje videa o nekouření a chybělo mu tam nějaké to, jako když jsem fakt jako přestala kouřit. Čau, Marťo. Tak jsem se rozhodla natočit vlastně video, jak to se mnou po té době vypadá. Vlastně nekouřit jsem se rozhodla, respektive jsem přestala 1. února 2019. Dnes je to tedy zhruba rok a půl a já stále nekouřím. Hurá! Připravila jsem si pro vás statistiku, kterou mám díky aplikaci Quit Now se to jmenuje. Takže nekouřím 556 dnů. Nevykouřila jsem 11 129 cigaret. Ušetřila jsem celkově 53 414 korun. Když od toho odečtu ty léky, které jsem brala necelé 3 měsíce, tak dejme tomu, že jsem ušetřila 47 414 korun. A to už je dost. A to je jako za tehdejší ceny cigaret, ne za to, co stojí cigára teďka, jo. Protože dost zdražili. A ušetřila jsem 46 dnů času, který bych strávila kouřením cigaret. Takže já jsem naprosto šťastná, naprosto spokojená a pořád to považuji za jeden z největších úspěchů v mém životě, že jsem přestala kouřit. Nekouření pro mě nejvíc znamená svobodu. Svobodu, že nemusím prostě furt řešit, musím jít na cigáro, prostě. Třeba když jsem byla jako po dlouhé době v práci a teď jo, ty tam ti lidi chodili jako co tu hoďku a půl, co 2 hoďky na cigáro a já jsem si v klídečku seděla, nic mě prostě nehonilo, nic jsem nemusela řešit, nikoho jsem nemusela otravovat s tím, že já si jdu udělat pauzu a tak dále. A to je prostě nedocenitelná záležitost. Ještě řeknu, jak teda vypadal ten průběh ze začátku. Řekla bych, že 2 měsíce jsem ty léky brala opravdu tu plnou dávku. Jo, ten Champix. A potom jsem postupně jako přestávala mít tu potřebu, jo. Prvně to začalo tak, já jsem si je teda půlila, protože když jsem je jedla celé vlastně ráno a večer jednu tabletku, tak mi potom bylo zlé, jo. Ty prášky přece jenom jsou docela jako brutus, takže jsem to pak jako půlila, takže jsem jedla vlastně jednu ráno, jednu po obědě, jednu večer a jednu jakoby později večer před spaním, dejme tomu. No a postupně jsem jako přestávala mít tu potřebu, jo, že já jsem to i třeba vnímala, prostě jsem najednou začala mít chuť na to cigáro a uvědomila jsem si, a je čas si dát prášek, jo. A prostě postupně jsem tu potřebu přestala mít, prvně jsem ji přestala mít v noci, takže v noci jsem to přestala brát, pak odpoledne, no a postupně jsem vlastně do konce toho 3. měsíce, že se říká, že minimálně ty 3 měsíce by to měl člověk brát, ale ideálně 6 měsíců, tak do konce toho 3. měsíce já jsem byla úplně bez léku a úplně nekuřačka. Jo, mám tu elektronickou cigaretu, pořád mám, bez nikotinu, ale využívám ji úplně minimálně. Jako minimálně, když prostě náhodou zrovna pařím a mám jako chuť si zakouřit. Ale spíš je to takové, jako že když mám tu možnost, tak si dám, než že bych potřebovala. Úžasná věc, co mě překvapila, je tak, že mi cigarety prostě nechutnají. Jo, jelikož přítel pořád kouří, tak já prostě občas to od něj vyzkouším. A je to takový hnus, jako to vdechnutí je ještě příjemné, ale jak to vydechnu, já mám takovou pachuť v puse, že já si ji prostě vyplachuju, čistím si jazyk, prostě fakt to nemůžu vydržet, jo. Což, za což jsem teda strašně ráda, že opravdu jako nemám absolutně potřebu prostě toho kouření a zároveň prostě i tak, já nechápu, jak jsem to mohla dělat, jako jo, xkrát denně prostě vykouřit celé cigáro, já to teďka, já tomu prostě nerozumím, mně to přijde úplně nepředstavitelné a odporné. Takže samozřejmě je ze mě úplně typický vyléčený kuřák, všem prostě říkám, jak je to strašně super a tak, jo. Samozřejmě, že nikoho do toho nenutím, ale sama vím, jako jak je to strašně příjemné nekouřit, jaká je to hrozná svoboda oproti předtím a to je důvod, proč to jako šířím dál, jo, ne, že bych do toho chtěla někoho nutit,
Ale prostě proto, že sama jsem si vyzkoušela, jak strašně je to super a jak strašně to může být jednoduché, jo. Díky těm možnostem, které dneska máme, což je třeba ten Champix, nebo různé další náhražky, které teda mi nestačily upřímně, ale ten Champix, ten už opravdu stačil, jo. K tomu jsou různé poradny, i ty telefonické, i ty, jako kam chodíte osobně, jo. Tam mi volali vlastně po roce, jako jak to se mnou vypadá, jestli přijdu na kontrolu, a my jsme se mi s tím z Prahy přestěhovali do Ostravy. Takže jsem tam nepřišla, ale řekla jsem jim prostě, že opravdu jako pořád nekouřím a že je to super, no. Takže tak, to jsem chtěla prostě takhle ukončit tu kapitolu toho nekouření nebo toho přestávání s kouřením. Běžte do toho. Je to fakt strašně super a bylo to fakt brutálně jednoduché na to, jak strašně jsem se s tím prostě vždycky trápila. Takže tak, mějte se hezky a čau u dalšího videa. Jo a lajkujte a to klikněte si tam na to odebírání a tady ty věci. Čaute!